já mám zase zlodějnu asi v krvi a kradu, kradu, kradu. Ale to fakt vám nedá, to vy třeba jste celý život nic neukradla. Já jsem toho v životě možná nakradla tolik, co byste si za celý život vydělala, ale pořád se o nic nemám. Paní velitelka, bych jim měla taky něco kulturního neukázat. To bych vám mohla, to se zasmějete a to natočte, protože to puste do televize. To my s paní velitelkou tady cvičíme a já vám zatancuju tanec starý prostitutky. Já jsem nejhorší tady vždycky z kriminálu, ale konečně třeba někam prorazím. Já byla šlapkou ulice, já měla valut tisíce, já cizinci si užívám a občas se jim i do peněženky podívám. Já jsem ta děvka příživnice a teď to tělo sošky. Ty krásný nožky, hebké a jemné, nylon punčošky, ten ovál v boku, ta jiskra v oku, a co ještě říct, to už vám slovy nemůžu říct, jedině s striptýzem. To by mi dali další paragraf. Nevyšlím jak a kde. Pořád jsem zkoušela nový cesty a stejně jsem vlastně vždycky skončila tady. Tak tady. Já jsem ještě za celý svůj život jsem odpracovala jenom půl roku. Jsem poznala, že vlastně tou zlodějnou se vidělám dávno víc, než člověk tady pracuje. Nejsou peníze na nic, živoříme tady s vajglama, vajgly vybírám v popelnici, každý se mi směje. Říkají mi vajgloši. Já to prdím, to je jedno. Ale už toho mám fakt pokrk, chtěla bych fakt začít úplně od začátku a úplně jináč. Tady odtaď vyjdeš vždycky hnedle jako zvíře. Aspoň jsem si vždycky připadala, je tady, já ti řeknu, je tady hrozná závist mezi ženskýma, jo? Já jsem si myslela, když jsem šla prvně do kriminálu, já ti povím, co jsem si myslela. Budeme všichni na jedné lodi. A budeme si všichni pomáhat. Dostala jsem první balík, já jsem ho hodila na stůl a říkám, tak holky, pojďte, dostala jsem balík, budeme jíst, budeme kouřit. Všichni přišli a když dostala další balík, tak vlastně nikdo neřekl, Máňo, pojď, budeme si pomáhat. Mě chytli, zavřeli za příživu a povídají mi, Máňo, ty jsi šlapala a já jim říkám, to není pravda, já jsem se živila ze svých skladní knížka. On mi to dával dobrovolně. Jako kdyby třeba jako, když to máte, já jsem to vůbec nemohla pochopit, proč mě vlastně soudí, jo? Teď to by museli soudit každý manželství, jo? A soudil mě předseda senátu a on byl vždycky jako já svině, jo? Každý mu nasral, kolik se dalo a už ho měli i jako vilo. A už ho měli i jako vilo. Ježišmarja, kam běží čonka. A už ho měli jako vyloučit a on se přesto tam drží na tom korytě. Celý lágr čeká už rok, že bude amnestie. No to nic nevíte? Ale já jsem ráda, že jsem vás všechny poznala. Jste vlastně prima lidi. Si ubalím cigáro, jo? Nevadí? Aspoň si natočte. Teď se dívejte lidi v televizi, jak my jako tady musíme kouřit, když vy vyhazujete velký paťáky. Ne, já nemám vůbec žádnou přítelkyni. Tady mám na pokoji s těma holkama, s těma občas pokecám, když nemají blbý keci. Já si tady nedokážu popovídat s nikým, tady v kriminálu ne. Víš, co životem mě udělal? Kriminál, život, v, ne život, ale co jsem za sebe udělala já, v kriminálu, invalidu.
já jsem o tom vždycky v kriminálu přemýšlela. Víš, co já se snažím teď? Vůbec nepřemýšlet. Ale začít už normálně, už to mám až takhle po krk. Až po krk už mám všeho, všeho. Tady všeho, ti přetvářky, všeho, to je hrůza. To bylo šílený. To bylo šikanování lidí za komunistů a nic jiného tě nezbývalo, než opravdu věřit v to, bo já jsem věřila, třeba jsem se modlila k Bohu v to, ať vyjdu ven zdravá, živá, ať prostě vyjdu, no, ať si najdu slušného muže, ať si najdu zpátky domov, ať se můžu vrátit, tak proto jsem se začala modlit. Prostě jenom jsem mu chtěla vyspovídat, když už mi bylo těžko, když už jsem se sama za sebe musela stydět, jo. A ulevilo se ti, když ulevilo. A šla jsem znova krást. Kdybych byla chytrá, tak nejsem tady, Olino. Tak jsem veškerý lup vždycky někam zašla, utekla, už by jsem někam dávno pryčila. A už jsem se pokoušela přejít hranice, že pohraničníci mě chytli a řekli mi Mařeno. Ještě jednou, kdybych tě neznal, mi řekl náčelní ve Vyšším Brodě, kdybych tě neznal, neznal tvoji rodinu, tvoji otázku, jo mámu, tak zavolám Fizzly z Krulova a ještě jednou půjdeš za tu čáru, tak uvidíš. Já s Baťolem. Jako pravý turista. Takže tady je čaj, tam je silnej magorák. To je z celý peřiny čaje, jako z celého petličku čaje. Do toho se přidá. Přidáváme do toho ještě jedna, dva, tři špetky tabáku. Mám tu potřebu, jako drogu to mám už. A když jsem to říkala svému doktorovi, svému neurologovi, jo, jestli mi to jako vadí, a on mi povídá, Máňo, když nechlastáš, tak ten magorák pí, ale pí ho v malých dávkách. A já jsem ho chlastala už na litry. Tak, tohle to je magorák. To je ten magorák, to je ten silný čaj, to je jak to mlíko. A tohle to je ústavák. To je ústava, to je ta břečka. Ještě jsem byla na vazbě, oni mi dali špatnou kapačku. A druhý den ráno, jak jsem se probudila, tak už jsem byla celá nateklá. A kousnu do chleba ráno a zuby. No má prášek jako začal padat. No a teďka si budu nechávat dělat tady zuby, mi budou dělat stát, za stát, oni to budou jako platit. Státní zuby mi dají. Co tady jiného mám dělat, že jo? A je to dobrý. Jako, myslíš teďka v dnešní době? Ne, to... Jo, tohle. Chceš houtat? Ne, já jsem taky strašně jedla. Nevím vůbec, já že by tě to nechutnalo. Chutnalo, je to, chutnalo. Já ti řeknu. Jsou fazole, trochu salámu rozemletýho v tom a je to hodně pepřený, hodně slaný, aby to mělo nějaký granc. Olina, by jsem ti řekla, tady v tom kriminálu ztratíš cit. Já jsem třeba ztratila obrovský sny, který jsem měla v životě. Já jsem lezla po skalách od 14 let, chtěla jsem něco dokázat. Mým snem bylo jako asi každého horolezce slez, první vylez na Mount Everest. A ze všem jsem praskla jenom kvůli jedné první hloupé lásce, no. Kvůli tomu, když jsem čuchla ke chlapovi, že prostě... Pláč tady v kriminálu přináší stáří. Všechno a já jsem zastarala. Řekla bys si, že je mi 24 let. No to ne, to bych ti řekla. A už mám odsezeno celkem 6 let. Z celého svého života. V 18 letech jsem začala s trestnou činností s příživou a... Teďka už je mi 24 a ještě jsem vlastně z toho kriminálu nevyšla. Jednou k tomu člověk čuchne a už se vrací, protože dobrý holuby se vždycky vracejí. Jo, čtu to detektivky a co nám tady půjčí, co je tady v knihovně, tu červenou knihovnu a všechno možný, romány, všechno. Co se dá, no, že tady se nějak ten čas musí zabít, jako, víš? A já taky spím přes den. V poledne jdu na oběd, potom přijdu s oběda, uvařím si magorák. Vykouřím pár cigaret, zase si lehnu ke knížce, zase čtu, víš? Ve spodinu na té společnosti.
A co jsi spodina, tak vyjdi nahoru. Kde stáš? To se nedá, Lino. Co? Ty se tak cítíš? Já vždycky, když jsem vyšla ven, tak mě to tak. Zase jsem se mohla bavit jenom s kriminálníkama. Přitom jsem byla šťastná, jsem se bavila s normálníma, inteligentníma lidma. Dokázala jsem se s nima bavit, ale nehalilo mě to mezi nimi. Musela jsem zase jít mezi tamty a... Mama, co to tam táhne? Pořád je to táhne jednou. A proč to tam táhne? Co myslíš? Protože jsem taková jako souboni. Takový hajzl. Teďka pláču a zase se vybračím a zítra zase bude dobře, uvidíš, Olino. A co kdyby se to zkusilo zase? Vždycky je naděje, ne? Co pak naděje, přece umírá? Já vím, že umírá naposledy, že mi vždycky umře, když už zase stojím před policajtem a už mi říkají, tak paní Láčka, ukradla jste to a to. A já se doznávám, jenom to, co mi řeknou, tomu se doznám. Ale to, co mi neřeknou, tak tomu už se nepřiznám. To by dokázala zapírat do... Snad do krve. Naučila jsem se lhát, Olino. Tady jsem se naučila lhát. Kalhoty jsme měli takovýhle. Strašně velký. Oni bývávali vždycky na to bylo veliký. Vypadali jsme jak strašidla do zelí. Vždycky se nám každej smáli, třeba i ty bachaři tady byly takový, že třeba se vysmívali, jo. A vůbec to neměla kde vyprat, ten mundur, v tom si třeba musela chodit celý dva roky, protože je to tvrdý. No, punčochy taky jsme museli mít. Tak tenhle ten mundur jsme museli nosit za komunistů. Byl to cintrový kabát, pod ním dále je vesta, vestička. Šátek se uvazoval takto na babku, takhle se nasadil, takhle se uvázal. No a vypadali jste prostě už ne jako ženská, ale jako zruda. Láska, poznala jsi lásku? V životě? Jenom jednou. Jaký to bylo? Bylo to krásný, ale už nikdy jako, už asi nedokážu milovat, už. Jsem tady všechno ztratila, veškerý cit jsem tu nechala. A koho jsi milovala? Milovala jsem tu svoji první lásku Edu Švancara, pro něj jsem byla ochotná skočit z mostu, podpálit naším barák. Co by mi řekl, to bych asi udělala, no. A vzpomínáš na něj ještě? Vzpomínám často. Jsem s ním čekala i děťátko, jsem s ním měla holčičku s Miletou a to mi zůstalo z mojí první lásky. Krásná vzpomínka. To máš tu holčičku? No, tu Báru. A v kolik letech jsi měla? V 16 už. Ale mamka ji má jako ve výchově, protože já jsem se flákala, neměla jsem jako zájem o dítě, já jsem pořád ho uháněla, Švance ještě na svatební síň a chtěla jsem se vdávat. A vzpomínáš si na nějaký krásný a šťastný okamžik? Ve svém životě? S ním? S ním? Jo, byl. Byl, když se mi narodila holka. Já jsem vůbec nečekala, že se přijde ani podívat. Já jsem měla teda těžký porod, už jako víc dětí v životě nemůžu. A když přišel s velkou kyticí růží a řekl mi, tak ti blahopřeju, mámo. A odešel a druhý den ho zavřeli. Šíla. Šíla. Natoč tam Šímu a mě. Šímu, já jsem se chtěla nechat s tebou vyfotit. A vyfotí nás Indra. Ale papi mi poslal fotku s tebou, jak jsem tam a se Šímou, protože já se potom se Šímou chlubit. Ne, Šíma je náhodou správnej, vy. No, ale je to velký holčičkář. Šíma. Co bys řekla? Já bych řekla, že na to vypadáš, ale že nejsi. Že dneska je ten AIDS, abych taky nebyla děvka už. Já jsem s ním naplno hubu ty zuby. To se lidi zrozí, až mě uvidíte na televizi. Že vždycky se to všechno změní, když vyjdu ven. Tady mě to drží a venku už zase žiju životem
hajzla, ty spodiny. Já už se nemůžu zařadit asi do normálního života, už prostě to asi nejde, no já nevím. Já myslím, že by to mělo jít. Ona mi slíbila to paní Dáša, že bych jako mohla jít dělat potom. Oni mají někde v Kloboukách pro nějaký, že já jsem jako invalidní důchodce už teď. A... No to je diakonie, to je dům diakonie pro postižený lidi. A já bych tam jako prej pomáhala jako těm postiženým lidem. A... Já jako... To byste chtěla? Mm-hmm. Vydržela byste to? Vydržela. Určitě, jo. Pomodlíme se aspoň. Třeba mám nemocnýho tátu, teď je táta v nemocnici. Zase se pokusil spáchat sebevraždu a málem se mu to povedlo. Svatá Marie, Matko Boží, požehnaná jsi to mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Proza nás hřešná nyní a v hodinu smrti naší. Amen. Já vím, bude to zase fajn, že jo? Zase bude dobře. Jak se vám to stalo s těma brýlema? S těma... Já jsem byla na návštěvě a pan vychovatel mi napsal do dopisu, jako, že mám to výchovný důvody, jo. A jako by máma přijela z výchovných důvodů, tak ona přijela a hned mi tam jednu natáhla. Asi to... To už... Jsem bývávala krásná holka, Olino. Máš krásný oči. No. To jediné, to je, co mi zůstalo. Jinak je země troska, jak po psychické stránce, tak po všem prostě. Troska, která vyjde ven, přijede domů k mámě a k tátovi, tam si připadá jak šestý kolo uvozu, protože ten domov jsem ztratila prvně, už když jsem byla zavřená. Tady tě odcizí všechno, všechno se ti odcizilo za těch komunistů úplně. Bylo děsný, děs. Já to lituju do dneška, jsem šla za ním. Že jsem šla pro ně sedět, fakt. Úplně se za to i nenávidím, Olino. Já jsem kolikrát už chtěla ze všem skončit, že jsem srab. Chci se ho zabít. Chtěla. Jsem srab, koukni. Vždycky včas jsem zaklepala někde, aby mi šli pomoct. Asi jsem si říkala, třeba se ještě můžu změnit, ještě mi dá třeba někdo šanci. Teď jsem tu šanci dostala a opět jsem promarnila. Co dál? Poraď. Já teďka se s mamkou návštěvu a zase to je už prostě, já už si připadám jako, že nejsem její dcera. Mm. Já jsem jí vděčná za život, Olino. Mm. Jsem jí vděčná za to, že mě někdy pohladila. Mm. Ale teď mi to chybí. Jsi domů. Chci vrátit zpátky ty roky. A tohle všechno dělám pro paní Somerovou do jejího oka.